Už 52 let rozdává kapela Mistříňanka radost z moravské písničky, a to nejen doma, ale také ve světě. Podpořit sváteční náladu přijela druhou adventní neděli také do Hlohovce. Na otázku, kdo koncert uspořádal a z jakého důvodu, nám odpověděl starosta Jaroslav Hajda. Tento koncert organizuje obec Hlohovec a jedním z důvodů, proč tento koncert se koná, je to, že jedním ze zpěváků Mistříňance je náš rodák Ivoš Droblič. My jsme ten koncert záměrně neinzerovali někde v rádiu a v tisku, ve své podstatě to všechno vykoupili místní, takže místní zejména. Vzhledem k tomu, že vánoční koncerty v Hlohovci nejsou pravidlem, měl ten nedělní obrovský úspěch. Kapela Mistříňanka na hudební scéně působí už 52 let a může se pochlubit velkou základnou svých fanoušků. A jak to všechno začalo? Kapela vznikla v Měloticích, a protože v té době, já už jsem byl veliký kluk, mě byly 2 roky, jo, takže v té době v Měloticích bylo moc kapel, a tak oni, protože brácha dělal mistříně, měl tam i holku, jeden jak druhý, tak se vrhli prostě do Mistřína, no. A pořád to vlastně, dřív to byli pořád Pavluši, no a potom si dali teda název podle Mistřínu Mistříňanka. Kapela měla vždycky štěstí na to, že byl tam někdo, kdo skládal pro tu kapelu, jo. No pak odešel Zdeněk Gurský, ten si založil svou kapelu, odešel Miloš Procházka, no a dneska se o to stará můj nejstarší syn, takže kapela má svoje věci a pořád si drží svůj trend. Mistříňáci, to jsou chlapci, su, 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 šakonica na parádu nenesu. Co vypiju, zaplatiju, žádného sa nebojiju. Su, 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 šakonica na parádu nenesu. Jak už zmínil starosta Jaroslav Hajda, kapela má momentálně k Hlohovci více než kladný vztah. A to proto, že s nimi už rok a půl zpívá místní rodák Ivo Drobilič. Já jsem tady začínal s místní jako dechovkou, pivoňkou, a potom vlastně my jsme hráli v Břeclavě na Svatováslavských hodech a tam po nás byla Mistříňanka, tak si nás všimli s bratrem. Je to paráda, jako to je kapela na špičkové úrovni, jako jo. Jsou tam půlka profesionálové. Jaký žánr je váš nejoblíbenější? No tak můj je jako určitě tady ty klasiky, jako dechovky, jako mám rád i ty moderny, ale mám rád takové ty slovácké písničky, krásné valčičky a tak dále. Kapela hraje na nejrůznějších akcích. Na plesech, fašáncích, zábavách nebo krojovaných hodech. Zkrátka se celý rok nezastaví. Teď do konce roku ještě máme 12 vánočních koncertů, no a potom po novém roku plesy a tak pořád. A my se zase zastavíme, my začneme někdy, jak je první sobota v lednu, jo, tak se potom zastavíme zase až 22. prosince. Teďka nás čeká vánoční zpívání obecního stromu, což bude asi zajímavá akce. Tam hodláme představit nový obecní betlém. Určitě můžete přijít a podívat se. Mají tam cirku, švarnu, šenkerku.